Hello everybody, zdravím všechny příznivce anglické výslovnosti. Pojďme se dnes podívat na dvě formy poměrně jednoduchého slova a tím je žena. Chci si s vámi procvičit správnou výslovnost jednotného čísla a množného čísla. Jednotné číslo vyslovujeme jako woman. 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 A ještě jednou, woman. There was a beautiful young woman. There was a beautiful young woman. Množné číslo budeme vyslovovat jako women. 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 Ještě jednou, women. There were many women. There were many women. Pozor tedy, jednotné číslo je woman, řekneme one woman, zatímco množné číslo je women, many women. Jednotné číslo woman, množné číslo women. Máme hotovo. Děkuji za vaši pozornost a mějte se krásně. Pojďme se dnes podívat na následující slovo a tím je country. Na první pohled není vůbec složité, význam zajisté všichni znáte, může to být země, stát nebo také venkov. A co se výslovnosti týče, slýchávám, že Češi se často dopouštějí dvou následujících chyb. Za prvé, místo toho, aby řekli v první slabice krátké a, protože je to country, budou ho říkat dlouze. Řeknou tedy něco jako country, nebo country, ale to není správné. Jediná správná alternativa je krátké a. Country. Country. Sem tam se také setkám s tím, že my Češi budeme říkat něco jako au, country, country. Ale ani to není správné. Jediná správná alternativa ještě jednou je krátké a. Country. Významy jsem již řekla, zkusme si tedy teď jednoduchou větu, a sice bydlí na venkově. She lives in the country. Zkuste ještě jednou. She lives in the country. Pozor, pokud používáme slůvko country pro význam venkov, potom je tam typicky člen určitý a předložka bude in na venkově. V angličtině řekneme in. She lives in the country. Nezapomeňte tedy, že i v takto jednoduchých slůvkách se může, co se výslovnosti týče, chybovat a mějte na paměti, že country vyslovujeme s krátkým a. Country. Máme hotovo. Pojďme se podívat na slovo analýza. Na první pohled je to slovo povědomé, možná proto ho často vyslovujeme nesprávně, protože si myslíme, že ho dobře známe, rozumíme mu a tak na jeho výslovnost nedbáme. Pojďme se tedy podívat podrobně, jak se slovo analýza neboli rozbor v angličtině správně vyslovuje. A vyslovuje se jako analysis. A ještě jednou analysis. Když ho rozebereme do detailu, jsou tam čtyři slabiky. První slabika je nepřízvučná a je tam schwa e. Druhá slabika je přízvučná, je tam otevřené e. Třetí a čtvrtá slabika budou opět nepřízvučné. Zkusme pomalu. Analysis. A ještě jednou. Analysis. A teď opět hezky dohromady. Analysis. Ještě jednou. Analysis. Pozor také na množné číslo. Množné číslo vyslovíme jako analyses. A ještě jednou analyses. Podívejte se na spelling. Je to slovo původem latinského, proto tedy i množné číslo se tvoří nepravidelně. Analyses. Jednotné číslo analysis. Teď si zkusíme slovo analysis použít ve větě. The blood samples are sent for analysis.
A ještě jednou. The blood samples are sent for analysis. Nezapomeňte tedy, že i slova, která jsou na první pohled zřejmá, musíme vyslovovat správně, aby nám ostatní rozuměli. A slovo analýza vyslovíme v angličtině jako analysis. Děkuji za vaši pozornost a mějte se krásně. See you later. Bye for now.